Já vám samozřejmě moc krát děkuji za ten potles. My jsme tady hráli až do rána na svatbě a taky tleskali. Takže já si tady domů poprvé v životě nějaký dálkový ovladač, protože mám obvykle nějaký pesery, tak mě s tím učí a toho moc ovladačima neumím. Takže tohle je taková ta klasická promo nálepka a vlastně promo nějaký, jak se to řekneme, to je přímo takový... Nálepka. Díky. Tohle jste možná viděli už před cestou, že to viselo skoro všude a když jste chodili na koncerty, já jsem to každý moc spal do ruky a většina z vás se stala součástí cesty, ať už tím, že nějak přispěli, nebo tak aspoň, že drželi palce a nebo už v průběhu cesty, aspoň posílali nějaký zprávy a drželi mě nad vodou. Abyste viděli, jak vůbec taková cesta vzniká, tak jenom v rychlosti vás do toho jakoby dostanu. Většinou se sejdou tady tak lidi a někam mě pošlou. Tady to není úplně kompletní Patagonia Bike tým, je to jenom taková zdravá odnož. A tady všichni přišli na to, že bych teda někam jet měl. Vybrali tuhle cestu, o které jsem teda mluvil hodně dlouho a jo, já jsem to jako schvaloval, protože kam jinam, že tohle mě chybělo ještě. Aby jsme se vůbec mohli někam odpíchnout, tak jsme museli napřed udělat nějaké stránky díky tady Lukášovi a grafice Cága tam vzadu. Se prostě vytvořilo něco, z čeho já jsem byl úplně pav a fungovalo to neskutečně. A do dneška to funguje, ty stránky jsou samozřejmě aktivní a dole vidíte tu lištu, jak jsem se jakoby posouval předtím, ta lišta znamenala počet peněz, který máme na kontě. Tak, tohle je hrozně důležitá fotka, protože abyste vůbec pochopili, když jsem vymyslel to, že by měli teda do Jižní Ameriky, tak jsem na to potřeboval speciální kolo. To kolo teďka vidíte tady v plné palbě, tak jak tu cestu jelo. A je to americký speciál, důležitý cestovatelský kolo ocelový. Ale ten, kdo nejezdí na kole, tak vlastně ani nepochopí, v čem je to kolo jiný. Proto jsem vám vyfotil kolo mojí maminky, s kterým rozvážu Kaufland. Je to červený Red Fox z Kauflandu. Jo, a tady můžete jakoby si porovnat jenom tak, hlavně chlapi to mají okamžitě v oku a vidí, kde je určitý rozdíl. Sedlo vysezený, úplně jiná, všechno je úplně jiná. Stojany samozřejmě jiná. Jo, ale jinak ty košíky a ty věci máme s maminkou jakoby stejný. Takže technické věci, tady to všechno vidíte, jak to je, takže si to můžete klidně okouknout, ještě byste potřebovali, aby nějací znáci, jak tady určitě sedíte a jezdíte na kolech, tak byste potřebovali nějakou technickou věc, tak to probereme. Tak, tohle je jakoby důležitá fotka, protože je z letiště z rakouského Vídně, ze Švechatu. A jde totiž o to, že pokud tu cestu nějakou vymýšlíte, tak základ je, že musíte mít svolení. Pokud žijete v nějakém svazku jako já, tak musíte mít svolení. A první svolení musíte mít od ženy. Pokud to dobře dopadne, tak je tam ještě svolení od šéfa firmy. Jo. Já většinou od šéfa firmy se ptám vždycky na firmních večercích až kolem 11. hodiny, jestli můžu někam jet a on řekne, že jo. A tady mám některé lidi z firmy, kteří mi potvrdí, že on na to vždycky zapomene a po 4 měsících zjistí, že se bavím a všech se ptá, kam jedu. A všichni už jsme tak jako naučení, že mu všichni říkají, jo, on ti to říká. Jo. Takže nastává takový ten proces, že on se vlastně ptá, kam jedu. A v rámci mojí ženy to zase je vymyšlený tak, že vlastně, když jedu pryč, tak je potřeba ji nějak prostě zabavit, nebo aby prostě neseděla ty 3 měsíce, když jsem pryč třeba doma. Takže jsme si pořídili dítě a vlastně ty 3 měsíce si na mě vůbec skoro nespomněla. Ale přesto, že máme dítě, jak vidíte, na Švechatu plakala. Důležité je, že já jsem se na Švechatu smál. Protože právě odjíždím na 3 měsíce, většina chlapů, když odjíždí na 3 měsíce, tak se jako všechno usmívá. Já teda potom, co jsem absolvoval nějakou skoro dvoudenní cestu ve vzduchu a s různýma přestupama a tak, jsem se ocitnul na bodě A. A to nebylo nic jiného, než běhlasné bolivijské město La Paz. Je to nejvýše položené město, kam se vůbec můžete jakoby dostat, nejvýše položené letiště, které leží ještě nějakých 600 metrů nad tím. A garantuju vám, že není nikdo, kdo by vystoupil z toho letiště a nebyl doslova sražen
nedostatkem vzduchu k zemi. Já jsem se v La Pazu pohyboval hrozně opatrně, protože to město je taková poloviční kriminalita sama o sobě a dva dny jsem se rozkoukával. Já jsem si hlavně musel dát nějakých 5 dnů nějaké aklimatizace, protože nešlo vyloženě sednout na kolo a okamžitě vyrazit, protože i kdybych měl jít do schodu, jenom stačilo mi 5 schodů na to, abych to vůbec udýchal. Tohle je pověstný stadion v La Pazu, kde většina týmů světových nechce hrát, protože zatímco La Pazský tým se tam běhají jako zajíci, tak ten zbytek tam padá a z prací je to měsíc, co psal samotný velký Messi, že vedlo. Že se tam pozvracel, že? Četl jsi to taky, že? Jo. Jako nikdo tam nechce hrát a proto tam pořád jako vyhrávají místní. Jo. To je hrozně důležitý. La Paz sám o sobě, jak to vidíte, to je prostě jedna obrovská skrumáž a hlavně se pohybujete mezi národy Quechua a Aymar a to je prostě civilizační úplně problém a rozdíl a vy jste úplně hození do vody a kdo nemá zkušenosti s Jižní Amerikou a tady s těma civilizacema, tak vyloženě tápe a tápe a tápe. Jo, takže mě to trvalo nějakých 5 dnů, kdy jsem potom teda poprvé se rozhodl. Tady ještě vám ukážu, takhle probíhá, v La Pazu nejsou obchody, většina věcí se prodává čistě na ulici, takže tohle jsme se v obchodě Elektro, aby jste pochopili. Tohle je ještě taky důležitý pro lidi, kteří jezdí na kole. Většina lapaských kopců, protože La Paz je opravdu jenom kotlina, a proto tam nikdo nejezdí na kole, protože když chce uctit La Paz, musel vystoupat do výšky 4000 metrů, aby se dostal na normální cestu. Většina těch kopců má tyhle lahutky, kam vám přesně pasuje přední kolo. Jo, já si myslím, že už kvůli tomu tam taky nikdo nejezdí, protože to, když jezdíte plně, tak vám hrozí održku zhruba každou minutu. Tak, tohle je důležitá fotka taky, tohle jsou sušená lamy embrya. Já totiž po 5 dnech jsem zjistil, že pořád mám problémy s výškovou nemocí a že pořád není dobrý čas na to, abych vůbec někam vyrazil. A na doporučení hodně lidí místních jsem navštívil čarodějnický trh, a který je tam jakoby každý den. A jsou to všechno ženy národu Quechua, které jste zajistě kopců a jsou schopny vám okamžitě pomoct. Mám tu dítě. Co mám dělat? Jsem otec, vím, co mám dělat. Takže... Mám finalizat. No, takže já jsem teda zašel na ten čarodějnický trh a zhruba po 10minutové konverzaci jazykem Quechua, který vůbec neovládám, bych kromě tady toho, což jsou opravdu ty lavní embrya a používají se na všechno možné, tak mi nabídli tohle byly 3 varianty, jaký jsem mohl vůbec zvládnout. Nalevo vidíte listy koka, uprostřed mi nabídli listy keře ker a napravo vidíte ibuprofen. A nebo byl to acylpirin, ne, tohle byl acylpirin. Zvolil jsem všechny 3 metody a opravdu zabírala ta léva. Jsou to listy koky, zatím teda upravené, jenom nazbírané, nasušené a dá se říct, že celá Bolivie a celé Peru je na nich závislá, protože vám pomůžou překonat výškovou nemoc a dodají vám nějakou energii. Problém je v tom, že vy musíte vědět, jak se takové listy koky užívají a většinou až ke konci jsem pochopil, že si je nad sebou zaškrání a to stačí, nechají to tam půl hodiny, pak to vyplivnou. Já jsem byl jediný, kdo ty listy žvíkal a polikal. Takže jsem zhruba zehrál asi 2 stromy, koky a nic. Vůbec nic, ale měl jsem aspoň ten dobrý pocit, že proto dělám maximum. Já po těch 5 dnech, abych vůbec té aklimatizaci nějak pomohl, tak jsem se vydal k jezeru Titicaca a navštívil jsem vyhlasný ostrov Isla del Sol, nebo i ostrov slunce a pro národy Inků je to ten hlavní point vůbec života, protože oni věří pořád tomu, že tam vznikl vůbec život a že hlavní Inka se narodil tam. Vyhlasné porina. A tohle už je Isla del Sol. Jo, to mi stálo dolar, jenom vy jste věděli, jako, tak to ne, že bych dítě jenom tak stálo, ne? Za dole. Tohle je slavný chrám, kde se narodil první Inka, vlastně Bůh,
Kaputaka, myslím, že se jmenoval. Já vám tady ukážu jednu věc. Tohle je přímo kámen z tohohle chrámu. A je to velký problém, protože většina turistů tam jezdí a berou si kamen z toho chrámu. Takže jako kdybyste chtěli si ho půjčit, jako, protože možná se to stane naposled, protože já si myslím, že to bude co nevidět oplocený. Jo. Takže, vysladil sol. Tak, tohle je můj druhý výlet z Lapazu a já jsem měl to štěstí, že jsem se dostal do týmu, který mohl sjet vyhlasnou, další vyhlasnou věc, která je zhruba 100 km od bolivijského Lapazu a je to pověstná silnice smrti. Je to dle americké asociace pojišťovací ta nejtěžší a nejbrutálnější cesta a nikdo vás tam nechce pojistit na vůbec, aby vám tam pojistili auta, pokud bydlíte v těch vesnicích okolo, protože myslím, že je tam 40-50 mrtvých ročně. Kdo viděl slavný Top Gear, kdy zjížděli zrovna tady tu cestu, takzvanou Death Road, tak asi ví, o čem je řeč. My jsme to sjížděli z výšky, bylo to z výšky zhruba 4900 metrů a padali jsme na kolech do pralesa a končili jsme někde ve výšce 800 metrů, myslím, nad mořem. Je to absolutně nezapomenutelný adrenalinový zážitek a trvá to, je to nějakých 70 km a trvá to 6 hodin. A tady vidíte, jak to zhruba vypadá. Jo, ta cesta je naprosto nezajištěná, nejištěná, vy podepisujete papíry k tomu, abyste vůbec mohli jet, že jedete na vlastní nebezpečí, firma vás obleče do všeho možného, což stejně musíte pomalinku vyslíkat, protože jak padáte dolů a dolů, tak se v tom potíte a vaříte. Tady vidíte, jak to vypadá, ty převisy jsou opravdu obrovský. A takhle...